Takže čau ty lidi, já vás vítám u první, už nevím u kolikátého dílu, asi ze čtvrtého dílu z Realistky. A teďka jste si mohli všimnout, že natáčím, že prostě nejde vidět televize. Jo, natáčím přes AverMedia, Live Gamer Portable, OK. Tak já jsem za to rád, že můžu takhle natáčet a dáme si rovnou Atom versus, no jistě boj. Když jsme si to dlouho nezahráli, tak super. Tak pojď. Počkejte lidi. My to zkusíme, jo? Tak. Hell yeah! Asi si dneska taky dáme tři kola. Ok, dáme si repaj ruku. Tak pojď. To už nedá. Kdo je tady pán? Kdo je tady pán Real Steelu? Ocelují pěstí? Nejde, nepřekoná. Já jsem čím dál lepší, takže na metráska versus Midas. Dáme to asi, tohle video nevím, jak bude dlouhý. Tak pojď. Na boky dá nebo? Naši. Yeah. Two, three, four.
Neklápu ještě, no. Tak už. Další kolo bude na to. Tak, dám ještě pár, asi doděláme tohle, rozhodím ho a asi to ukončím na video. Takže já než to zase vydám to. To už toho už nedá. To už nedá. Kill. Tak já myslím, že pro tohle video bychom to mohli ukončit. Určitě nezapomeňte dát like, odběr a já se s vámi loučím a čus.